Svědejka a dneska tady už je videjko z nový série Smaky. Čusík. Lidi, máme tady novou sérii z Minecraftu, protože tu minulou, konkrétně Dobrodružňák, Dobrodružný Minecraft jsme konečně dotočili, nebo konečně, rozhodli jsme se tak. A vlastně, proč jsme se tak rozhodli, se můžete kouknout u Maky na kanále. Říká to tady nějak extra, rozvíjet to nebudem. Nicméně, máme tady novou sérii, máme tady modpack, který se jmenuje MC Eternal, který má v sobě strašně moc modů, co se týče fantasy, dobrodružství a různých takových věcí, dokonce i nějaká ta technika, spíš tratý techniky tam bude míň, takže to bude spíš hodně dobrodružný, takže se na to hodně Smaky těšíme. A zároveň tady je strašně moc dimenzí, který vůbec totálně Smaky neznáme. Já jsem je teda vůbec taky sám neznal, takže bude to hodně zajímavý, věřte tomu. A kát máme teda pro vás jednu takovou jako zprávu, lidi potřebujeme, abyste nám vybrali název, viď Maky? Ano, ano. Takže lidi, napište prosím vás do komentářů nějaký název, jak by se tahle ta série měla jmenovat, protože vůbec reálně nevíme, jak bychom to pojmenovali, a když se nám bude něco líbit, tak to podle toho pojmenujeme. A zároveň toho, kdo to jakoby to napsal do těch komentářů, tak ho i zmíníme ve videjku. Nicméně, nemusíte to pořádně vyhodnotit, určitě budeme moc rádi, když hodíte like, když se vám bude tato série nová líbit, a jdem se do toho vrhnout, Maky, Mendo, co budeme dělat? Ta hlava už tam zmizela. Sakra. O, počkej, Maky, pod náma, vidíš tu? To je ten? No, toho známe a tamhle, ty, hele, takže co tady vlastně novýho oproti dobrodružňáku? Strašně moc zvuku tady je. Jo, je tady takový ty, prostě že slyšíte najednou racka, jo. Prostě je to zvláštní, slyšíte i to, že jak chodíte, tak je taky jiný, nevím prostě co to jako sakra je. Zároveň tamhle v dálce si můžete u mě všimnout, že tamhle je nějaká věž. A vůbec reálně nevím, co to sakra je za tu věž, takže se vám to zvědavej taky, Maky už je tamhle dole, už to nevydržela. Tamhle v dálce potom jsou nějaký dokonce i hrobky, náhrobky, nevím, co to oliva. Taky je. Máš olivy? No, ale jako není vyrostla, ale oliva. Oliva. Ten strom. Beru opět stromy, jo. Dobře, takže no, nechceš to udělat potom, až budeme dělat nějaký prohlídky. No to chci taky, ale nesmím na to zapomenout. Vykaš, je ale krab! Oliva. Maky, krab! Mám tady kraby. Silicon worm egg. Já teďko nevím, jestli jsme kraby měli i v minulém nebo ne. Měli jsme minulé? Jo. Co? Ty mě máš kousat? Jo, já myslím, že jo. Ten zmetek mě chtěl kousat. No vidíš. Já se jdu podívat tamhle na tu budku. Mě zajímá, co to je. Jinak mám nějaký ten barák? Tady mám nějaký barák, tak ten myslíš? No ten myslím, tenhle ten. Nevím, co to je. Ale počkej, tady je. Meteorit. Jo, a lidi, máme tady hetky. Jsou tady hetky, vidíte tady nějakého villagera, který má na sobě hetku. Ježišmarja. A tady můžeš i dolů. Počkej, co? Nechoď tam. Slyším vičku. Já taky. Má tam ten spawner. Spawner na vičky? Je tam spawner a vička. Nevím, co tam je za spawner, ale je tam spawner a vička. A nemáš nějaký ještě jako, čím by se to dalo vykopat? Jo, dobrý. Dobře, tak já si udělám dřevo, udělám sticky, mám sticky. Už tam jsou dvě, takže Maky, to je spawner na vičky. Proč to potkát dělá pode mnou, já to nemůžu teďko zničit. Ups. Tak to udělí rychle pickaxe, rychle, nebo... Ty seš dement. Makino! Ježišmarja, ty děláš. Tak to znič, ale. Čím to mám zničit? No, tím pickaxem, který jsi měla udělat. Aha, já ho nemám. Ježišmarja. Ježiš. Okay. Mana in the bottle? Počkej, Maky, tady bude nějaká ne chemie. Ježiš, novička, super. Už to ničím, ale ono to nejde zničit. Lidi, tady bude nějaká magie. Jo, už jsem to zničila. Dobrý. Ty jo, hele, dokonce... Hele, a dostala jsem spawner. Broken spawner. Aha, takže možná si třeba ten spawner budeme moci potom opravit? Mám i magic powder. Mám dokonce poison bombu. Nedrvarty, díky. Dobře, tak tohle to vem. Jo. Hned. A počkej, co je tohleto? Fizzy, co? Co to sakra, jako, nevím, jak mi to přijde nějaký, že by to bylo nějaký kouzlo, nebo já nevím, ale na to budu muset potom přijít. Takže jo, hele, cože? Bože. Ale tohle jde získat. Jak nějaká, no to je jakoby nějaká ta... Sláma. Ježišmarja. No to je právě to je ta hetka. To jsou ty jo. Když ho zabiješ, tak získáš právě hetku, kterou právě si budeš muset dát na sebe. Jo, to znám. Yes.
Head Unlocked. A já teda nevím, jak se teda konkrétně teda dávají ty headky. Nevím, ale tady je marble. A přes háčko to asi evidentně nebude. To vůbec teda... To by bylo asi moc jednoduchý. No, já vím, že to určitě bude nějakým jako tlačítkem, jako no, control tady. No, určitě. Juj, počkej, co? No, to bude zajímavý, ale tady inventář... Já nechci nic říkat, ale už zapadá sluníčko. Jako vážně... Jako vážně, tak Maky, rychle musíme jít, já teď na tohoto kašlu, musíme jít rychle najít ty, že jo, ovečky nějaký. Ovečky? No tak, aby jsme si udělali postel, ne? No jasný, už tu na ně. Logika. Prasátko vidím. Dobře, prasata jsou tady taky jiný, takže tady opravdu bude hodně... Jo, mají jinou barvu. Počkej, co tady je černýho? Hele, černý Maky. Prasa, já ti pandu. Maky, pojď sem. Pojď sem, koukej se. Ježíš Maria, čuva to? Co to je? No právě já nevím, co to je. A černý prase je tady, ježíš Maria. Bone, nevím co. Bone soul. Počkej, není to nějaká jakoby... Umřel. Protože, ježíš, se mi ty lidi laglo, ono se ještě teda načítá to a furt svět, ale tady... Pekan. Tady jsou právě ty tombstony. Mám pekan. Pekan? Co? Jo. Co pekan? Pekan? No mám voříšek pekan. Jo takhle. Maky, pojď sem. To ti chci ukázat, abys na to když tak náhodou nenarazila, nevstoupila do toho, jo, prosím tě, pojď za mnou. Už běžím. Co to je tamhle? Vidíš to červený. No tady, vidíš to? Tady tohle ten portál. Čí, kde seš? Kam jsi šla? No já jsem tady, víc jsem byla hned vedle tebe. Takhle to uděláme jednoduše. Koukej se, tady. Víc jsem byla tamhle. Vidíš to? No a vždyť tamhle je taky. Fakt? A jo? Támhle. No... Nevstupuj do toho jednoduše, to uděláme potom někdy dobře. V budoucnu, tohle to je... Vidíš tohle? Co? To se mi tak líbí. Maky, creeper, pozor, creeper, modrej. Hustý. Jo, a mám tady zase oblíbený svůj strom. To je rocket tady creeper, počkej, to je raketovej. Jo. Dobrý. Máme jinak, tady opět modré dřevo. Super, jenom chci ti říct, že tohle je jedna zóna, tadyhle ten portál, jak jsem tady teďkom teda o něm mluvil, tak to je nějaká ta nová zóna, kterou... Říkaj, on zmizel. No vidíš? A i tamhle už zmizel. Ježmere, tady je ovoce. Počkej, tam to je Enderman. Za... Čekaj, kdo to je? Hele, tady je světluška, tak už ne. Maky? Hele, světluška. Maky? No. Co to je? Upír! Hustý, budeš taky upír? Dělá divný zvuky. Zap to. Zap to, než počkej, to... Počkej, ale má to strašně moc hápek. Stováka, viď? No. No, budeme si asi muset jako instantně rychle udělat nějaký lepší meče, protože takhle, no a já už skoro meč nemám, jo, takže jestli toho nedáme, tak jsme v řiti. Já už nemám meč, budu ho bouchat rukou. Dobrý. Hele, a... No. Pavouci. Jo, mrňavý. Já se jdu, nejdem se zakopat. Ale tamhle villager s hodogem na hlavě. Jdem se zakopat. Já chci villagera s hodogem na hlavě. To je super. Já chci zabít, udělej mi meč. Nebo já si udělám sám. Dej sem krafťák, prosím. Jak to dala za sebe? Co? Ježišmarja, lidi, to vypadá jako zajímavá, velmi zajímavá série. Já si jdu zabít tady rychle tohohle villagera, protože já chci prostě villagera, chci mít hot dog na hlavě do příště. Dobře, děkuji, že mám hot dog na hlavě. Ale jde za mnou Maky asi milion spiderů, takže se těš. Jo, to mi je jedno, já se tady už zakopávám. Dobrý. Dobrý. Dobrý lidi, my tady chvilku přečkáme noc a asi to tady střihnem. Jo. Co to je? Co pak? To je nějaký čaroděj. Joha. Špatný čaroděj. Jak jako špatný čaroděj? Divně kouká. Je, tady byl nějaký brouk. Prej, divně kouká. No divně kouká, má červený. Jo, a hází po tobě blesky. Co? No kdybys byl nahoře, tak to vidíš. Už jsem tady. Dobrý den. Je, pavouk, aha. Tady máš čaroděje. Aha. Oho, ono to toho hází víc. Počkej. Prej, budu asi mrtvá. Já jsem mrtvý úplně. Super. Hledám vodu. Může se, je tady nějaký portování nebo co takový, no? Paypointy? Na tu smrt se můžu portnout, Maky. Můžeš se portovat na smrti taky zase. Dobrý. Ježišmarja, co jsem to dostal. Hustý. Co pak máš? Nevím, já jsem měla nějaký divný item a když jsem s tím hodila, tak jsem dostala další item a koukej na tyhle ty brouky. Beetle. No to je normální brouk. Mám dítě, jo. Slime z toho dostáváš. Dobře. Hele, mě tak napadlo, nechcem si jít kouknout. Je tady nějaký divný prasa, no. Pojď za mnou, nechce se jít kouknout tady na tu... Kde seš, já tě nevidím.
Ty jsi fakt slepá. Nejsem slepá, ale do prdele, vždy tady není nic, že seš vidět, chápeš? A já jsem koukal přímo to, ty na mě taky. No ale Vašku, nejseš vidět. Dobře, no. Ok, tam na tu věc si kouknu, vidíš to? Ne, nevidím. Jak to, že ne? Tak já nemám tak velký čanky. I tak? On by měla být vidět. Ne, není vidět. A tam je nějaká ještě loď. Vidíš, tam to bylo víc zajímavý. A co tam bylo? Nebyl tam ostrov. No a co? Tam to šlo dál. A ty tady to jde taky dál. Ale musíš strašně moc obcházet. Ježiš, no a co, tam to je problém. Tam jsi byl už nahoře. Kousek to je, prosím tě. Není. Tam loď nějaká. Ježiš, oni tady jsou guru. No, tak vidíš, najednou. Ale jsi si jak to si to najednou líbí, že jo? A chameleon. Ježiši, ne, tam nechoď. Co? Vidíš to tamhle ve vodě? Takový to? Krásný drak, který nás jednou zabil. Aha. Dobře, to bych třeba nečekal, že tady takhle hned na začátek prostě bude. Jo, ale lidi to vlastně minule vlastně v dobrodružňáku neviděli, protože nás to hned zabilo. To je pravda, no. Ale vidíš tu věž už? Jo, vidím. A co tu to je věž? Za věž? Ale tam budou sami spawneři. A ty víš, co to je? No, tam budeš mít čestky, spawnery. Aha, to víš, já právě neznám, ale tady jsou čestky. Co je? Ty to nevidíš? Je! Yeah! Schovala jsem se tady pod strom. Rybička! Můžem to zabít? To ty já jsem za stromem schovaná. Hele, já to hituju? Počkej, ne, nebo ne? Jo, čekám, kdy tě to zabije. Jo, já to hituju. No, to počkej, ale to mám málo hápek. Fakt. Sea serpent, no? No, pojď. No, nejako pomoc, nevím, kde to je. Tak to zmizelo. Nevím, ono to skáče. Točilo to asi někam do vody. Halo, rybičko. Je, tady je i tenhleten. A vidíš tady tohleto červený? Koukej se, tady. Ježi, no, to jsou zase nějaký jiný. Co to je? Mrňáci. Sprout? To je jako semínko? No, moje semínko, jako víš co? No mimi. Mimi. Můžu zabít? Jo, zabij se to. Jo, už to tamhle zase máš, jo. Zabil, ježišmarja, vidím toho hada, co to? Podle mě, dostal epilepťák a, jo, on tam něco zabíjel totiž. Jo, počkej, tak pojďme ho zkusit dát. Pojď. Já nám věřím, teď jako víš co? Jo. Ups. Já jsem zrovna jako chtěl říct, že zrovna jako teďko v tuhletu chvíli jsme v takovém tom stavu, že o nic nepřijdem, víš? Jo, o nic nepřijdem. No jako jo, víš co? Jako když teď budeme s tím bojovat, tak o nic nepřijdem. Jo, já jsem o to maximálně jednou fláknul a už no, mě to zabilo. No, protože ty se nesmíš dotknout. Ty jo. Jako, je to fakt hnusný teda drak, ale má teda jako méně hápek, než by měl mít teda, jo, on tam ale, měl... Ale i tak, on má 200 hápek. Zkus to. Už má strašně moc. 170 už jenom. On měl tisícovku. On měl málo. No, on měl tisícovku. Jo. To tam vidím, bájem má 130 hápek. No jasný, ale myslím si, že měl právě méně. Takhle, jestli taky bude zabugovaný, tak ho dáme a získáme z něj nějaký věci, maky to dáme, a pojď. A pak úplně nic jste nedostali. Tohle, víte, taky to, hned v první epizodě zabiješ to nejhorší, co může být. Hele, je to tam? Jo, tohle to čuč. Ale co? Mám, co mám zůstal? Kůži. Pak mám ten, kusadla? Jo, jako zub. Jo, zub, jo. A tohle to. Vidíš to v ruce? To je jako nějaký maso, nebo co to je? Když to vlastně vezmeš, tak z toho dostaneš věci. Intestine. Jo, pravým tlačítkem a zjistíš jako co teď to... Teď já jsem dostala aha, zuby no. A mám asi, jako to jsou nechty? Co to je? Drápy, tak prosím drápy. Tě, pej, nechty. Skoro to je stejný. Ale tak ty jsou dobrý, podle mě ty k něčemu budou. Jinak ale teď jsme zapomněli říct, že lidi, je to super tady v tom, že je tady, samozřejmě jsou tady questy. A je tady konkrétně 750 questů. Takže to bude zase dlouhá série, si myslím. Což bude super, si myslím, ne? Jo. Hodně questů, fakt jako hodně questů. Zároveň bychom se teda rovnou i na to mohli kouknout. Nechceš?
na ty questy. Koukám třeba i Bone Sword dokonce si můžem nekoukala, udělat. Nekoukala, ale vidím Iron a jdu pro Iron. Maki? No. Fish Undead Rise, aha, tak to nic. Já jsem si myslel, že právě můžu si to vycraftit, ale tady to je ten Fangot, tak to nevím reálně, kdy to máme získat, v Jungle Temple. Dobrý, cože jdeš udělat? Mám tady Iron. Iron, mám paráda. Tři Irony. To se hodí. To se hodí. Jinak vidím to na to, že bychom asi teda první dva, tři díly zase, že bychom zase prohledávali, co ty na to? První dva, tři díly, hele, až se usadíme, tak jako proč ne? A jakože prostě nejdřív bychom zase samozřejmě obhledávali, protože nás to většinou ten začátek strašně baví. A než najdeme samozřejmě nějaký místo, kde bychom chtěli být, jo? No jasný. Takže asi tak. Je. Jsi spadla dolů, viď? Malinko. Dobře, co ten meteorit? Mě by zajímalo, jestli ho můžeme zničit nebo ne, nebo z čeho je dělaný. Ale... Co spíš myslím, že asi nemůžem, ale... Skystone. Aha. Ale, no potřebujeme pickaxe level obsidian, no tak to těžko. Co to máš? nevím, věci. Něco tady kopu, něco oranžovýho. Právě, co to je? Amber Bearing Stone, aha. Ale to jsme už měli, ne? Ne, o tom právě nevím, to neznám. Aha. Ale hlavně jsou super ty zvuky, viď? Jo, jako strašně moc zvuků. Takový úplně jiný nádech prostě pro ten Minecraft celkově, jako. A samozřejmě tady mám včeličky. Jinak můžete mi lidi napsat ještě tak do komentářů nějakou tu klávesu pro ty hetky, protože jsem to nakonec nenašel. Koukal jsem se i na net a nenašel jsem vůbec nic, takže nevím, co to je, bohužel. Ale měli bychom si pořídit něco, abych tě viděla. Protože když někam zmizíš, tak tě pak nevidím. No je zvláštní, že mě nevidíš. Je, to je hezká kytka. Crystal Flower. Tak já jsem to zničil. Pozečko? Ha, jo, mám broskev. Super. Ukáž kytku. Jo, a jo, quest complete. Co, ukáž, koukneme se na to? Aha, počkej. Basic Mob Farm, nevím, Magic and Spell Casing, jo, nahoře, Crystal Flower a máme za to nějakých 50. Nějaká čestka. Já se zatím ty questy spellbook asi brát nebudu. Dobře, to možná potom, je to jakoby asi nějaký jiný jako questovací mod, než jsme měli, byli na něj zvyklí. Ale získal jsem teda nějakou nějakou knížku, která se jmenuje Spellbook. Aha. A tam evidentně budeme moci dělat nějaký kouzla. Jinak za chvíli bude zase už večer. Ježišmarja. A my jsme furt na jednom místě. Budeme potom o tom moci získat kouzla. No koukám na to, já bych tam možná šel. Tohle mně přijde taková zóna, taková hele, hrozně vyprahlá. Mrtvá půda. No, zrovna o tom Maki mluvím. Jo? Hele, a tohle je zajímavý včely. Zase včely. Tady jsou úplně jiný včely. Dobře. Nebo jako mají ten hive mají jiný. No jako jo, je to asi jiný zase mod. Oh, hele, jiný kravičky, koukám. Aj jo. Dobře. Ne. Počkej, co to tady je ta věc teda, ten barák? Ebon wood, já chci ebon wood. Ale tam nemůžu vlézt dovnitř. Ah, tudy. Taký černý. Hele, to je hrobka, ne? Jo. Já nevím, počkej, kouknu dovnitř. Tam je dřevo. Počkej lidi, co tam jako bude, sakra. Ale tam něco bude. Jo, ale lidi, to jsem vám řekl, že tam budou teda ty upíři. Viděl jsem tady, že tady mod Vampirism, takže bude možná... Mám černý dřevo, Vendo, už vím, jaký barák děláme, černý. A je. Takže bude možný to, že třeba budeme moci se stát upírem. Můžeš mi říct, tady jsou nějaký červy. Tady jsou nějaký červové. Fuuuuj. A počkej, nějaký obří červ červenej. Tady bílej. Co to je za červa? Nevím, ale radši k tomu nechoď. Počkej, pomalu, jo. Jo, nechci nic říkat, ale už je zase tma. Jdeš po mně, co? Ty zmetku jeden. Ale on po mně nejde. Vendo, neměli bychom se někam schovat? Jo. Deadworm, jakože... mrtvej červ. Ježiš, oni tady jsou ty ještěrky, jak ti sbírají ty věci. Je, a tam je svítící kytka. Ježiš, tady tyhle ty ještěrky. Počkej, oni mají emerald. Dej mi ho! Dej mi ten emerald tvůj. Dej mi jo, a vidíš ty zombíky tady za sebou? Jo, a bacha, je tu tekutej písek. Ne. Hele, čuč, jsou hustý zombíci.
A tamhle nějaký pták. Nějaký ty zombíci jsou normální Minecraftu. Jo, aha, tak já normální Minecraft nehrála tak 10 let, už fakt nevím. Ježišmarja, co to tam je? Čum na toho skeletona, on má 4 hlavy. Dobře. Tak toho bych Co to? Ono to leze v tom písku. Zdrhám. Ono se to jmenuje nějak Osvermis. Osvermis. A jo, a je tady upír. Lidi, tahleta série bude opravdu dobrodružná. A hodně těžká. Sakra, ten skeleton je fakt... Někde na... Ne, že ne, ale ten Maki, vážně, tady zombík, ten má prase na hlavě. Na to koukám. Ježi, a zrovna tady, vážně... Jo, oni jsou tady barevní slepice, oni jsou tady... Do prdele, co to tamhle je. Zrovna je tady ta vesnice, ježišmarja, co to sakra, je tady ta vesnice s těma... Maki, je tady hnědá slepice, černá slepice. Budu mrtvá. Začíná to být hodně divný. Ježišmarja, co to tamhle je za ty zase skeletony? Ono mě něco nese, ono mě něco krade. Kdo? Nevím, něco mě chytlo za pačesy. Udělám to jednoduše. Maki, ahoj. Pomoc. Maki, koukej, otoč se, koukej, teď nevím, když blíž to. Vedle toho, na to jsem koukala, že... A to mě táhlo. To tě táhlo? To mě táhlo. Do prdele. Dobře. Pardon, že jsem zprostá. A tamhle máš tu tvoji slepici. Tamhle. Tam je tam ta slepice, lidi. Ačkej, tak a tamhle je duch! Spider. Maki, tamhle duch. Počkej, mě to tím, kde seš. Vem si ty věci. Ne, neberu si věci, já nechci umřít. Vem si je, šup, dělej, já tě portnu, portuju tě. Šup. Ne, portni. No, pojď tam, koukaj, tamhle duch v dálce. Ajo. Oj, fakt, ježišmá, lidi, tohle. Tam jich je víc, tam jsou tři. Tohle, ta, a tamhle tvoje ta slepice, tamhle. A tamhle červený nahoře. Creeper. Ježiš. Ovce. Dobře. Tamhle jsou ovce. Dobře, berem ovci útokem. Kde je ovce? Tamhle je ovce. A za tvou je jináčí slepice. Tamhle je ovce. Já ji nevidím. No ty jsi slepej, hlavně že... Jo, tamhle! Už ji vidíš? Jo, jdem na ty slepice. Duchu! Myslíš ovce? Duchu, běž do háje, jo. Jdem na ty slepice. Nech mě, duchu. Běž do háje. Počkej, já z ní tu... Vlnu nemám. Doj, zlo! Tak je nezabíjej. No tak, Maki, zdrháme a... Dostaneme se prostě na nějaký totálně vyvýšený místo a asi se nějak zabarikádujeme a budeme asi pokračovat příště. Yeah. Je to fakt náročný. Nebo ne, že náročný, je to jako jo, je to náročný. Je to v pohodě. Ne, je to náročný. Ale je tady spousta věcí, které neznáme. Tady mám třeba z toho... Ale tam má nějaký hrad. Maki, vážně tady mám zombíka, co má buben. Je, yeah, hele, zase tam je... On má buben. No vidím. A prostě chce bubnovat. On se fakt jmenuje, že bubnovací zombík. Super. Co to je? A teďka jsem nespozorována. Je, tady jsem, ahoj. Čau. Jakže jsi nespozorována? No, nejsou tady žádný věci. Nebo žádný lidi. Proč jsi furt jako taková ne to, jako... Ty jsi průhledná, jsi byla furt. Zvláštní, možná bychom se mohli ubytovat tady, hele. Ne, tam radši ne, tam budou určitě spavneři. Spavneři. Tam je nějaká dokonce věž v dálce. Ježišmarja, hele. Je, vidíš, co tam je to podmorský? Jo, vidím, no. Hezky svítí, to je strašně hezký. Vypadá to jako, že to bude fakt náročný. Lidi, já bych to tady ukončil, jsme teďko na celkem v pohodě místě, tam jsou nějaký tam krystaly. Ale tam co svítí. No, krystaly nějaký si myslím. Jsme celkem v pohodě místě teď. Doufám, že se vám video líbilo, pokud dáte like, uvidíme se příště u dalšího pokračování z téhletý nový série a určitě hoďte nějaký ten název do těch komentářů, protože fakt to vypadá jako dosti nebezpečné. Takže tak, dobrý, uvidíme se příště a zatím čus.